My jsme analyzovali, Kristýno, více jak 100 CEOs po celém světě, aby jsme se vlastně podívali, jak oni budují tu svoji osobní značku a jak ji vlastně kultivují. Dívali jsme se taky na majitele společností a zjistili jsme vlastně velmi jednoduchou věc, že to není o budování svého image nebo svého já, ale je to vlastně o tom, jak co nejefektivněji, nejrychleji a řekněme nejjasněji najít přímou cestu k zákazníkovi, potenciálnímu zákazníkovi, k zaměstnanci a taky k budoucímu zaměstnanci. A to vnímám, že je ta alfa omega té správné komunikace. A jak to dělají? Když jste takhle sledovali komunikaci tak významných manažerů, tak co je ta dobrá cesta nebo rychlá cesta k těm zákazníkům i k těm zaměstnancům? Je to být autentický v tom, že většina těch lidí se nefokusuje na to, co je takzvaně moderní, to znamená nekomunikují téma diverzita a CSR, ale komunikují to, co je pro ně vlastně nejbližší a jak to opravdově mluví o jejich vlastnostech a jejich hodnotách a taky o tom, kdo jsou. A proč to považuji, že to je důležité v dnešní době, protože spousta lidí dneska nepracuje pro firmy, ale pracuje pro ty lidi. To znamená způsob, jak já komunikuji a jak vlastně buduji tu osobní značku a co o sobě říkám, může být dobrým vodítkem, pokud já se rozhodnu nebo nerozhodnu pro toho člověka pracovat.